Jsi bez kalhot. Že mám to. Hele, A zádeček. teď ti to vypadá. Máš, no. Mám? No, záda holí. Tady. No. Tak ukáž kakní styl. Natáčí ho fotí. Co? Na ty řasy, ne? Natáčel jsi to? Jo. Ještě natočím, jak Záli hodí Míšu do sněhu. Hej, pojď mi poslední do prkno. Prosím. To je strašná stěšenka. Žádný kopání do hlavy, je ti to jasný. Co děláš? Ha? To ne, to ne. Minuta